přijďte do naší nově otevřené v Praze jedinečné Radegastovny Peron. Najdete nás snadno, přímo na Andělu ve Stroupežnického ulici. Opravdu velká dvoupodlažní restaurace, stylová a klidná kavárna, zahrádky před domem i ve vnitrobloku celkem pojmou přes 250 hostů. U nás se prostě místo najde vždycky i pro vaše přátele. V Praze málo známé a přesto výjimečně dobré pivo Radegast u nás dostanete ošetřené s maximální péčí. Pivo totiž bereme opravdu vážně, stejně jako vaření. Poctivá česká a valašská kuchyně nám získává stále více nadšených hostů. A právě kvůli vašemu nadšení nás baví dělat poctivou hospodu Peron. Ukažte se, těšíme se.